A když vydržíte do konce videa, tak vám to prozradíme, co a jak. A hlavně tu slevu pro vás. A pro mě. A pro Laudbita. Včera byly fundamenty a když jsem měl nějaký prostor tady a nahoře, tak jsem dával break even. Jako jediný Čech teďka v seriálu MotoGP, jak Moto 2. Čaute, Jacob FX. Teď jsme se probrali asi po 4-hodinovém spánku s Loadbitem, protože jsme včera natáčeli livestream první na Hero Hero. Ne, natáčeli, streamovali. Malá ukázka bude tady. My jsme začínali, tak on už asi 8 let obchodoval. To, že ty jsi analyzoval tohle, že byl uptrend, za mě není až tak špatně, protože když si vezmeš flip na to přesně tady. A tady máš, že jo, long pozici. Co děláš, váš obchod těsně mine? Chtěl bys rozebírat obchody fanoušků, klidně můžeme příště nějakým způsobem udělat. Když kdo to nestihl, tak se můžete lognout a podívat se na to, protože to bylo, jako si myslím, za mě docela dobrý. Měl jsem z toho trošku respekt nebo strach, protože to byl náš první vůbec livestream. Ale bylo tam nějakých 131 lidí, nebo něco takového, všichni to chválili, děkovali. A tím, že nás to bavilo i ty lidi, tak si myslím, že to nebylo poslední a budeme to nějakým způsobem dělat jako častěji. Takže kdo na Hero není, tak určitě se přihlašte. Jinak teďka jsme na snídaní v Praze. Jsme domluveni s Filipem Salačem, on jezdí Moto 2, možná ho znáte, je to závodník prostě český, superový kluk a jsme domluveni, že půjdeme na motocross. Já mi to ukáže. Včera trošku pršelo, včera jsme lítali tady po městě autama v kalužinách a podobně, takže si myslím, že to bude docela jednak zábavný, jednak nebezpečný, tak jsem na to zvědavý. Takže doufám, že to není naše poslední video. A teďka se jdeme ještě podívat na grafy, protože Loadbit už mě od rána otravuje, že potřebuje taky GT3, takže se na to jdeme mrknout. Takže tady máme Loadbitka, včera jsme dělali mentoring, takže Loadbit tady má ještě běžící obchod, který už má na break-even. Co je to za pár? Je to Euro USD, ale je už na break-even a vypadá to, že mi to ten break-even možná i vezme. Včera byly fundamenty a když jsem měl nějaký prostor tady nahoře, tak jsem dával break-even, protože ty fundamenty vlastně nešly ani s mým směrem. Dneska to teda vychází naopak, protože když se podíváme, tak na dolar je špatná předpověď, což by šlo v můj prospěch. Ale co je blbý, takže ten prostor je fakt malej, no, že jakoby nemá smysl už dávat teďka stop loss tam, kde chtěl, protože to je zase risk vůči těm fundům. Ten FPčko dělá prostě kolikrát totálně jako nesmysly, takže... Jo. Ten stop loss vlastně je teďka tady na tom, dejme tomu na tom alertu, někde je ten break even, možná kousek nás, takže si myslím, že Euro vězení za chvíli vypne. Ale měli jsme tady ještě druhý pár. A to byl australský dolar s dolarem. Ten už je hezčí. No má to i prostor, vlastně, když ta volatilita nějakým způsobem se tam rozběhne, tak na tu EMU by ti to akorát to entry mohlo vzít a dávat mi to jako větší smysl mnohem víc než to euro, protože tam už ten prostor není na ten push down, takže... Takže tak, takže se díváme na australský dolar, čekáme na snídaní. OK, takže akorát jsme měli call teďka, že za chvilku nás kluci naberou, nebo že za nima máme dojet, takže... Se vidíme za chvíli na motorce. Že jdeme akorát ze snídaně, úžasný, když jsme měli talíř tak plný, že nám to přetíkalo obou ze všech stran. A jdeme se převlíct, možná zůstaneme takhle. Sedem do kára, jedeme za Filipem. Takže dneska nás čeká, kromě toho, že teďka jdeme do pokojíčku, jedině na motorce. Doufám, že je přežití. Bude to zajímavý, protože jsem jako jezdil na pitbajce, že jo, kdysi, takže to jako něco trošku, ale na trati extrém. Si myslím, že jako už jenom ruce fyzička, že to bude náročný docela. Potom máme nějaký oběd domluvený s borcama a pak přijde kluci, kamoš má půjčovnu aut, tak říkal, že si vezmu nějakou M2, GTS, má nějakého Caymana a půjdu se s náma svést, takže ještě uděláme nějaký záběry z nějaký slušný jízdy tady po nějakých okrskách. Sice je tam trošku mokro, tak půjdem o to opatrnější, ale bude to líp. Se dáme akorát do aut, kluci nás nabírají, jedeme za nima. Máme tady obě dvě, protože jsme včera ještě točili nějaký POVčka. Kdyby tady možná hodíme nějakou ukázku. Kdyby to někoho zajímalo nebo chtěl víc takových videí, tak dejte vědět do komentářů. My jdeme teďka se za něma přesunout, takže Loadbit si teď vybere, čím pojede. A nastartujeme to a valíme. Mr. Loadbit nasedá do auta a startuje. Zvouček toho Lamba je prostě bezkonkurenční, no? Ne, tohle jako si myslím, že má dost konkurenční zvuk, jenom prostě jiný. Hlavně v těch otáčkách je to masakr, takhle prostě jako na ten start to oproti tomu cold startu toho Lamba jako
není moc aut, který by takhle zněli, takže se nedá být tady s tímhle, ale je to prostě jebán. Když se na to takhle dívám, je to fakt pecka, tyhle. Takže se s tím prej bojí vyjíždět, že je to úzký, ale takhle tyhle vypadá, že to má na každé straně mimo je 40 čísel, ale ono je to fakt jako nepříjemný, ty věci z té garáže, tyhle ty s těma autama, to je extrém. Je to tak na infarkt, no. Takže jsme se vydali na cestu, na MX, tady čeká ještě další, blokuje tady cestu. A máme to nějaký 38 minut cesty. Říká se akorát spouští lift, to vždycky tady u toho auta, když se ten lift nafoukne nebo spouští, to dělá opět cš. V podstatě najednou se to nafoukne, mě přijde ten masakr toho proti tomu lambu, který se zvedá prostě jako jak hydraulicky, tak pomalé, tak tady to udělá prostě boom. A je to během pár vteřin nafouklý, což je hustý. To lambo fakt vypadá z dálky, kdyby to bylo nakreslený na papíře, prostě to je masakr, tady by to na tu cestu vůbec nepatřilo. Takže jak vidíte, akorát jsme dorazili Filipovi Salačovi, kdo by nevěděl, kdo je Filip Salač je, tak je to tenhle klučina. A řekneme vám, co asi tak jako třeba dělá, nebo co je zač. Čau, čau. Dar. Čus. Hele, jezdím Moto 2, kdo mě nezná, jako jediný Čech teďka v seriálu MotoGP, tak Moto 2, je to ve srovnání Formule 1, Formule 2, jako jezdil Roman Staněk. A ty se jdeš dneska svíst na motorce, no. A dneska nebudeme jezdit na silničce, ale na krovce. Na krovce, no. Což taky ovládá, takže snad mě na tom nezabije a ukáže mi to, jak se to dělá, protože nevím ani kam se řadí jednička. Já teda nepojedu, já jsem po operaci, ale určitě si to užije. A mohl bys nám ukázat, jak se má to garáž? Jo, ukážu vám garáž mojí, mám tady pár motorek, tak snad to bude líbit někomu. Já tolik motorek jsem neviděl ani v obchodě. Tady mám garáž, jako motorky, na kterých trénuju, nemám tady svoji závodní, ale většina motorek, na kterých se připravuju mimo potom závody a hlavně jako přes zimu. To, co natáčíš, tak to je Ducati Panigale V4S, asi nejrychlejší motorka, na kterých jsem zatím jezdil. Je to poměrně upravený a je to peklo stroj. Na tom trénuju právě, no. Okay. Ono se říká, že je lepší jako trénovat na silnější motorce, protože pak sedneš na tu slabší v uvozovkách a je to jednodušší, no. Co to je za obsah? Jakoby litr, no. Yeah. Superbike. 230 koní a asi 190 kg to bude mít, no. Takže slušný poměr. Letí to. Pak tady mám, hele, Motarda, to předělaná kroska, to možná, kdo po mně někdy slyšel, tak viděl nějaký rozky tady na tom, bylo to docela slavný. To je nejlepší věc, na to může dělat veškerý jako blbosti a když padneš, tak se ti vlastně nic nestane ani té motorce, že jo. Protože to umí dobře padat, no. Odřeš maximálně tady ten plastík a zvedneš motorku, jedeš dál. Když padneš na velký motorce, tak to jsou pak velký škody, no. Tady třeba právě jedna už se dává dokupy, no. Přesně tak, to je šestistovka. Tamhle, tak to mám, to je zase představená kroška, to je flat track, to se jezdí jakoby něco jako plochá dráha, je to snížený. Tady ta zelená, jo. Tohle si teď kupoval taťka. To je obrovský. A to je super, jako na tom se jede jenom v driftu. To je fakt jako zábavná motorka taky a levný na údržbu všechno. Vlastně lež tam jenom benzín do toho. A tady mám krosku, no. Mám jít takhle, nebo co? Ne, ty jsi dovést něco, nebo ne? Helmu. Jenom helmu. No tak pojď, já něco dám. No, paráda, vole. Zatím, vole, jsou pěkně posraný, vole. Všichni jsou oblečený v adrech, který jsou tak zhruba na jedný části těla, vole. Ani chodit se v tom nedá. Tady je náš testovací pilot. Tady Filip nemůže jezdit, protože má něco s rukou po operaci, takže bude akorát učit, lehce ukazovat. A tady ten, to je taková neřízená střela, no. Možná víte, kdo to je. Tak co, jak kámo, je to úplně jednoduchý, je to jako kolo, akorát s motorem musíš šlapat u toho normálně. Plyn, brzda, spojka. Ale brzda je nepřítel rychlosti, takže to nepoužívej. Okay. A projeď se po louce asi na klid a pak uvidíš, no. Nemá vůbec motor. Já to rychlejšku. Kámo, tady jak chodíš všude ty divočáci, tak, to dobrý, tak tam to bude nějaká díra, tam splatne. Přirozený talent, je to vidět. No. Jakože já jedu, vole, a dívám se, kde je ta zadní brzda, jo, protože tou nohou necítím vůbec nic. No. A brzdí přední asi se není úplně nevyplatí, ne? Si to, odejď tady, jeď klidně na ten plácek, se projed, jestli nechceš jako do toho. Stane to, co mě? Dej si za dva, projeď se, ať si to dáš do ruky. Maximálně jako spadneš. Za to se mnou cvičí teda jako.
to těžký jako svině, no. Prostě to se cvičí, kor tady v tom povrchu, jak je to mokrý, tak to je furt něco, jako jedu fakt pomalé. Prostě mám z toho respekt, že radši se zabiju někde jinde než na tomhle. Takže tam nepustí Filipa, jdem si zeptat druhého Filipa něco. Tohle je přesně návod, jak si rozmrdat motor. Já počkej, nemůžeme bez prostý. Co omezovat držet? Je blbý, no, jako tohle už je moc docela, no. Doproti tomu Suronovi elektrickému, kde prostě jenom jedeš a fakt to jako... Tak je tohle úplně extrém. Cítíš neby... prostě ten výkon, vole, masakr, ty v otáčkách na tu jedničku je to úplná brutalita, vole. Nevybrali jste si úplně jako ideální podmínky na začátek. Jako už silnice jsou lehčí tady v tom stylu. Jdeme se teďka podívat na Filipa, jak projíždí tady tu zatáčku, ve který jsem projížděl na dvojku čtvrt plynu a jsem to třikrát zahodil na 4 metrech. Protože je to fakt jako těžký, no. Já vím, že motokrosaři se mě asi budou smát, ale prostě není to žádná prdě, no. A škoda, že nemůže Filip jezdit, protože si myslím, že by to stalo za to. Říká tady tom druhým Filipovi, že jezdí jak holka a mně přijde, že jezdí jak Bůh, tak já nevím. Já říkám, že by ho předjela moje babička na elektrickém kole, že pro rohlíky, vole. Jo? Jenom chci říct, že Filip jezdí po nějakých 4 měsících, co si tady naposledy ucvakl článek prstu. Jo. On je odvážně, no, on se ničeho nebojí, jako. No, když jsme jeli sem taky odsledu pozadní, což možná bude ve videu vidět. To, tam střihni to video teďka, jo. Tak si málem rozbil hubu, to jsem měl infarkt málem, jako. Bude crash, přijím přenos. Kam přesně jsem to říkal, jo. Stáhlo z kůže. Tady spadneš ještě do někýho, že? Ale na ty jsou vlastně ty vole, to je úplně to škrábe. Na asfaltu, když jezdíte, tak v kombináze vždycky, ne? Takhle, no. Když vidím borce na těch silničkách, jak jezdí v kraťasích a v tričku, ty vole, tak to je úplně šílenost. Debilita. Jako tady v tom písku, čím jedeš rychle, tak tím je to jednodušší, že jo? Že máš odlehčený přední kolo a plaveš potom. Sem nedoletí, to už je dobrý. Jo? Zas tak rychle nejede. To právě brutálně, ale náhodou. Takže pro dnešek bych to viděl tak, že mám odjížděno. Volant mě určitě sedí víc jak řídítka. Je to, tohle je teda určitě nepohodlný, nebo ne, méně pohodlný, jsem zasraný, bolí mi ruce. Ještě si to možná jednou sjedu nebo něco, ale jdeme se teďka projet v autech, protože to je něco, co nás baví víc a i kluky, takže jsem rád, že jsem to zkusil a motocrossa ze mě nebude. To jste asi poznali. Tak konečně sedím v autě v teple. Teďka kluci naplánovali nějakou výšku, jedeme se projet někam směr ještě, myslím, co říkali. Doufám, že tam nebude sníh, protože tady jsou letí a bude to žít loudby, takže snad to není poslední video z GT3 a první a poslední. A Fila byl teďka, Salať si půjčil ještě Lambo, šel své zbráchy, já jsem svozil tačku, chtěli si to vyzkoušet a čekáme, jak se vrátijou, přesedem do toho a valíme směr tam, takže se těšíme. Je to slyšet. Rychle oběd, svačinka, jo, máme tady M4CS, pak Lambo, co znáte už, GT3 novou, pak jsou tady kluci z Redline půjčovny, Redline Drive půjčovny, tady GTS 4 litr, Cayman, jak o půjčovně ještě budu na vrchu mluvit, bude spolupráce, budou slevový kolodíčky, můžete si pak ty káry půjčit taky. A jdeme to rychle zažrat a valíme, nadrobíme si do auta. Thank you.
Takže nakonec jsme dojeli až do Rakouska někam na neznámé tajné místo. No a byli jsme se projet teďka dolů, jen jsme si to byli ohlídnout. Zaparkovali jsme a jdeme si to vyjet nahoru a natočit si to na GoPro, takže snad to budou použitelné záběry a budeme to moc použít. Tak jdem nahoru a jdu za borcama, protože ti to aspoň rozjede v týlou trošku. Aspoň bude co k vidění. Navázal. Brutalita. Jo. Takže střílejou kameny, vole. Jsme na místě. Všichni zdraví. Dokonce i Loudwits GT3 a letníma gumama, jako jedinej. A ještě jsem teda chtěl říct tomu, co jsem naznačil na benzínce, takže domluvám teďka spolupráci tady s Redline Drive půjčovnou. Můžete si zapůjčit nejen tohle, jen dvojku a chystají další auta, mají celkem dobrý price a hlavně pro vás vydindám nějaký slevíčky. A když vydržíte do konce videa, tak vám to prozradíme co a jak. A hlavně tu slevu pro vás a pro mě a pro Loudwita. Jakože ten vnitřek je super, je to kompaktní, jednak Radek už ho měl, takže už to auto znám. Tohle ještě ta civilnější verze, takže to má nějaké vládání na volantu, ty režimy tady. Je to podobné jak GT3, už jenom tím prošíváním a vůbec tou kombinací černé s červeným. Myslím si, že jako tohle auto stojí za to si půjčit, protože je rychlý, dobře ovladatelný, naučí vás, má to všechno, co je potřeba. A myslím si, že to mají kluci i za dobré prachy, takže první, kdo si to bude zkoušet, bude tady mistr za foťákem a kamerou. A jsme na uzavřené ploše a tohle třeba s tím autem můžete klidně i dělat, když se s nima domluvíte. Máme testovacího pilota, takzvaný stick. Redline Drive. Hm? 360? Já to už prostě nechce přetočit. Skoro 360. To znamená 300 stupňovka, víc. Jinak tohle samozřejmě, co tady děláme, nebo co tady kluci dělají, tak s tím autem můžete dělat na akci s náma, s držovantem, kde to bude pod nějakou kontrolou, bude to na uzavřených plochách a ne na silnici, kvůli bezpečnosti samozřejmě. To je po gumách. To druhý auto, co teďka pojede na půjčení, není, ale zase, když to vás sjet, sejde banda víc lidí. Ty vole, jak se tam dívá zatím, že? Jak to tam chce dotlačit? Tohle napůjčení není, ale když se takhle jdete s bandou prostě lidí, tak je to plná pecka. Co na to navázal, řekl bych. Hodně dobrý, kurva. Tohle bylo perfektní. No. Tohle bylo perfektní. Takže kdo by měl zájem si auto půjčit, tak stačí říct při rezervací Jacob FX, tomu napsat Jacob FX, ať vyhoď, že jste ode mě a dostanete 10% slevu. A auto potom můžete využít na tripy s náma, takže se můžete zúčastnit. Stojí to celkem dobrý prachy a máte za to super kvalitní káry. Dobře se o ně starají, funguje to, jsou otestovaný, teďka můžete vidět, takže neváhejte. A my teďka fíčíme z Loudwitem do Prahy, pobalit věci. Naštěstí máme i gumy. No a pak domů, konečně. Jo, to je super.
možná na telefon. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Ranní okor. Po celým dnu za volantem, strašná hruza. Tak zareagoval v podstatě, jak jsme si říkali. Nebylo to úplně přesnější entry na světě, ale ani ne úplně nejhorší, jo. A dobrý, no. Mě se bude dělat fundament. Ty NFPčka nevyšly úplně na náš prospěch, ale jsem vzal pořádný obchod do toho tvého deníku mentorinského. Přišel s tím ty a já jsem díky tobě viděl, takže musím dobrý. Teďka si jenom zvládl by ten střihnout kamenušky papír o to, kdo pojede Lambem, protože jedeme z Brna, teda z Praží do Brna, a jelikož je Lambo upravený trošku, tak tam trošku fouká, řekl bych. A ty sračky taky nejsou úplně tak ideální, tohle je ve finále vlastně dost pohodlný auto, když to má ty skořepiny, ale je to fakt jako dobře se v tom sedí pohodlný, z tohohle bolí hlava, bolí z toho záda, bolí z toho uši, bolí z toho koleno, vlastně z toho bolí úplně všechno. Takže doufám, že vyhraju tady toho broučka, protože už jsem natrápený dneska dost. Tak pojď, 3, 2, 1, teď. Raz, dva, tři, teď. A vyhráváš tuhle skvělou kombinaci. Pro noise cancelling vyhrává. Pomáhá. A vyhrává. Tak dík. Vidíme se v Brně. Krásně jsme dorazili do Brna po celém dnu natáčení, ježdění na všem možným, co má kola a motor. A jdeme teďka naložit akorát Lambo, pojede na dodělání finální do PVKaru, kde se vlastně vše zvládbyte musíme stavit na dokončení, na to video vlastně, co bude to auto finální, takže nezapomeň dát odběr a like, ať ti to neuteče. No a my jdeme teďka nakládat a potom se jdeme vysprchovat, dát si jídlo, protože zítra nás čeká kurz, takže se vidíme u dalšího videa. Čus.